Naše diváky, soutěž o novou Škodu Yeti napakovanou ve výbavě úplně na maximum. Získá ji ten, kdo si nejlépe poradí v neznámém terénu. Každý týden se o to pokusí tři posádky ve složení řidič a spolujezdec. Tak kdo pak to dneska dá a kdo převrátí? Během pár vteřin vypustíme do terénu navigátory. Navigátoři musí během 10 minut najít v terénu 10 průjezdných bodů. Ty zakreslí a naplánují ideální trasu. Řidič se během jízdy řídí jen pokyny navigátora. Trať předtím nevidí, nezná ji. Jak si s úkolem poradí první dvojice? Dle mluvy zcela jistě z Moravy. Přijdej trošku. Kdo poslal SMS-ku? Já. Kdo vyhraje auto? Určitě. Určitě, Lajda. Prodali jsme trojku. Jestli jste, že tudy? Tam ajde. Dozadu, celovní. Zkus to celovnout. Prodali jsme čtyřku. Můžeš, dobrý. Rovno. Vychází? Dobrý, nezhodili jsme ho. Jeď. Tady pojedeme trošku dolů a dáme se doprava. Rovno. To je ten strmé, hodně strmé. Musíš projet ty dva kůžely. Pozor. Jeď. Ten bočí náklon. Mhm. Tak se pokoukáme stromama. Minuta 52 jsme v desítce. Tak, snad bude doma. Park to jsem tam štrejechal, ale snad drží všechno na svém místě. Čtyři kola to má, takže v pohodě. Nejtěžší by měla být ta šestka, ten cívký zešup. Nejvíc jsem se bál z toho bočního náklonu, co tam byl celkem velké. Nepřijel bych tu čtverku, tam byla zajíška na čtverce. Nepřijel bych tu čtverku. Můžete být sebelepší řidič. Bez dobrého navigátora a kvalitního itineráře vám to bude houby platné. Láďa s Jirkou sice bojovali a všech 10 průjezdných bodů projeli bez penalizace. Výsledek si ale za rámeček nedají. Škodě Yeti musí chtě nechtě udělat bye-bye.